trase. Dostali to. Máme je. Dejte rozkaz k palbě. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Ztratili jsme cíl. Trefa do černého. Máme je. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Dostali to. Tahle prošla přímo skrz. Vyřadili jsme je. Máme je. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Dostali to. Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Prošla přímo skrz. Je po nich. Najdi nám další cíl. Vyřadili jsme je. Prorazili jsme pancíř. Trefa do černého. Máme je. Trefa do černého. Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Prošla přímo skrz. Trefa do černého. Máme je. Prošla přímo skrz. Tady končíme. Všichni okamžitě ven.